Břeclavské Vánoce na mnoha místech města už od začátku adventního období nabízely mnoho koncertů, workshopů a dalších zajímavých akcí. Letošní program byl bohatý, začali jsme vlastně slavnostním rozsvícením celého vánočního parku, pak jsme měli mikulášskou metelici, a měli jsme i blešák, který byl hodně navštěvovaný, no a poté vlastně 16.12. zahájili jsme komplet celé Břeclavské Vánoce právě tady na pódiu, kdy vystoupilo spoustu dětí z mateřských škol, ze základních škol, ale i třeba základní škola Herbenova, která letos měla premiéru, a musím říct, že včerejší vystoupení se jí opravdu povedlo. Jde ale vidět, že máte i různé kapely na pódiu, které to třeba jsou. Každý večer máme vždycky nějakou takovou kapelu, kromě těch dětí. Letos se nám bohužel omluvil Vrávor z nemocnosti, nahradila ho kapela starých časů. Pak jsme měli F-dur, což je takový jazzové uskupení. Dnes nám místo zítřejšího programu, bohužel, který jsme museli z důvodu zrušit, tak nám dnes hraje Jirka Zoniga, hrál tady RK Band, ale i jsme měli takové speciální saxofonové trio. Na pěší zóně před Břeclavským gymnáziem se mohli příchozí každý den občerstvit velkou spoustou druhů horkých nápojů, domácích langošů, lokšů, cukroví, nakoupit si drobnosti do domácnosti i dárky jen tak pro radost. Jak ve vánoční ozdoby, tak nějaké dekorace, můžou si tady koupit třeba i teplé ponožky pro děti, balonky, ale hlavně teda jídlo, svařák, punč, horké nápoje, je tady toho mnoho. V jednom ze stánků nabízel starosta Břeclavy Svatopluk Pěček spolu s místostarostou Petrem Vlasákem starostu svařák, jehož výtěžek jako každý rok poputuje na dobrou věc. Dnes tu nabízíme tak jako už posledních několik let starostu svařák, dobročinný vlastně výtěžek jde potom na jako každý rok vlastně na tu dobrou věc, a letos je to na malou Lauru, holčičku tříletou, která bohužel teda trpí spinální atrofií. A stejně jako v těch minulých letech vybíráme právě ty peníze na to, aby podpořili právě lidi z regionu nebo spolky z regionu, které se zabývají právě jako dobročinnou činností a nebo právě potřebují takovou pomoc. Takže letos je to takto starostů svařák na malou Lauru. Kolik už se podařilo vybrat? To my nevíme, je tady tak hezky vidět, že se to plní, ta kasička, ale poté vždycky tu sbírku právě spočítají kolegyně na Břeclavské radnici a je to vždycky překvapení jak pro nás, tak samozřejmě i pro ty obdarované. Jak dlouho už vybíráte? Letos vybíráme vlastně třetí večer, zejména o těch víkendech, kdy je těch lidí více, tak tu máme několik desítek litrů svařáku z poštorné místního a je to teda ten třetí večer. A jak jsou lidé štědří? Myslím si, že je to velmi dobré, že Břeclavané na benefiční výběr jako dost slyší a většinou jsou to bankovky, takže bankovky převažují, myslím si, že to má smysl. Přestože byl letošní předvánoční program v Břeclavi doslova nabitý zajímavými kapelami, stánky a další zábavou, předčasně o den dříve ho ukončila tragická střelba na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze a sobotní státní smutek v celé zemi. Jak se vám ty letošní Břeclavské Vánoce líbí? Tak do dnešního dne se mě líbily, ze začátku sice trošku to ovlivňuje počasí, když jsme rozsvěcovali vánoční strom, tak tady byl ještě sníh, bylo to ideální, teď teda sníh není, ale aspoň dneska, aspoň že neprší. A účastníte se každého toho dne? Tak já osobně ne, my si to jako rozdělíme, protože když by tady člověk měl být každý den, takže mám zase dobré kolegy jako místo starosty, takže my se vždycky domluvíme, kdo má nějakou tady tu službu u toho, protože tady v podstatě jsme minimálně 3 hodiny. A jak jste spokojení s tím letošním programem? Tak program tradičně Městské muzeum nesklamalo a galerie. Já si myslím, že program je velice pěkný, ten kulturní. Bohužel v letošním roce nám to trošku pokazila ta včerejší mimořádná tragická událost. Takže po dlouhém zvažování dneska jednak jsme zřídili u městské radnice pietní místo, kde můžou vzdát hold a úctu tady těm tragicky zesnulým lidem zapálením třeba svíčky. A my jsme se jako rada města jsme se rozhodli, že dnešním dnem to ukončíme a zítra, když je vyhlášený státní smutek, takže bohužel ten jarmark nebude a myslím si, že to spoluobčané pochopí.
Starosta Břeclavi nakonec vzkázal Břeclavanům své poselství a přání do nového roku. Já bych popřál, aby vstoupili do toho nového roku tou správnou nohou, aby ten příští rok byl lepší než ten letošní.